naše dílna, naše know-how. Tady se to všechno vlastně peče, vaří, smaží a zažilo to už tady spoustu generací našich a takže to má ohromnou atmosféru, ohromnou sílu a energii. Tady vlastně začínal váš dědeček, babička, maminka a vy, co by pokračovatelka. V podstatě je to tak, že se to tady všechno, ty generace vystřídali. Vy sama jste říkala, že pro vás tahle fotka znamená strašně moc. Mm-hmm. Co na ní je? Ano, no tak v první řadě zakladatelé, babička s dědečkem a dědeček je pro mě vlastně osoba, kterou jsem já nezažila. Takže to je jako úžasný a je to vlastně jejich ten největší zvon. A takže to je opravdu historická fotografie. Já jsem hrozně ráda, že jsem ji v podstatě našla. Víme, z kterého roku asi ta fotografie je? Je to asi 61, 1961. No. A pro který kostel vlastně? Co to no, bylo to Plaňany u Prahy. Vlastně tam došlo k tomu požáru a ten zvon byl bohužel spadnul z té věže a tak zachovalo se několik těch kousku a vlastně babička dělala celou tu výtvarnou výzdobu. No a byl to teda největší dvoutunový zvon. Jak se víceméně vaši prarodiče dostali k tomuto řemeslu? Tak byla to v podstatě taková touha a láska hudebním nástrojům. A i shoda náhod, že v Brodku ve věži puknul zvon, zrovna v době, kdy ten můj dědeček procházel kolem kostela. A on byl člověk, který, když se bylo potřeba cokoliv udělat, opravit nebo napravit nebo pomoci, tak se toho chopil a vlastně měl v té době měl malou slévárnu. A takže toho velmi zaujalo tady ta událost a prostě se rozhodl, padla i nějaká sázka, že do roka a do dne bude nový zvon odlit. Bohužel vlastně v té tradici, vlastně v tom řemesle později pokračovala už jen vaše babička. Ano, ano. Mhm. No. Na ženu ta. Něco takového naprosto nepředstavitelného, navíc v té době. V té ještě. Době, ano. Tak měla samozřejmě podporu ve svých dcerách a také v kamarádech toho dědečka a ve svých kamarádech místních občanech, takže chodili jí pomáhat, ale trvalo to velmi dlouho, to její rozhodnutí, než k tomu přistoupila, že bude pokračovat. Byly to výtvarné originály, tak jako jsou doposud, protože v tehdejší době nemohla pracovat jako samostatně, takže to bylo přes spolek výtvarných umělců v Olomouci. Bylo náročné v té době vlastně, i těžkého socialismu, tvořit zvony pro celý svět? V době, kdy dědeček zemřel, tak s babičkou projednávali novou zakázku pro Jeruzalém. Takže to je úžasný, to bylo v roce 65, kdy zemřel. Ale v podstatě já to vím samozřejmě jenom z doslechu a z povídání té mojí babičky a maminky. Takže bylo to těžké, bylo to složitý, byla tady doba, kdy STB stálo před domem a hlídalo, co se tady děje, takže velmi těžký režim byl. Jak to prostě ustáli, no, tou svojí touhou to prostě vytvořit a nějak s tou svojí osobností. Vás se víceméně potom ta tradice přinesla generačně, vždy, ale těmi nositelkami zůstaly ženy. Nezvyklé. No, je to nezvyklé a myslím si, že je zajímavé, že se toho dokázali chopit a velmi dobře. Velmi dobře. Takže dá se říct, že ta emancipace tady v tom našem rodu je hodně potvrzená.
zhodnotíte vlastně za ty desítky let, které zakázky si ceníte ve vaší historii dílny vůbec nejvíce? Tak po stránce asi prestižní a takové té mezinárodní, tak to byly určitě zvony pro katedrálu svatého Martina v Bratislavě. To bylo 7 nových zvonů. Největší z nich měl 2200 kg a to byl takový projekt vlastně smíření několika států bývalého Rakouska-Uherska. Takže to byla taková opravdu top zakázka. Na druhou stranu ale byla pod vedením ještě mojí maminky. A když se mě ptáte na moji top zakázku, tak já určitě srdcová záležitost je katedrála svatého Víta v Praze, kam jsme vlastně vyhráli tu zakázku 3 nových zvonů. A i když nebyly úplně top největší, tak je to jako velká prestiž, když ty zvony se tam mohly přiřadit v tom roce 2012 ke zvonům z roku 1520. Takže to je moc hezky. Pletu se, nebo snad i vaše zvony měly znít v Římě? Byl to zvon, který vlastně maminka vyrobila jako anonymní dar při návštěvě svatého otce Jana Pavla tady na Velehradě. A konec konců máme tady i kopii, kterou máme posvěcenou svatým otcem. A tento zvon opravdu Jan Pavel daroval do Říma do jedné kaple a dokonce posléze asi po 2 letech zaslal mamince takové vyznamenání i s fotografií. To je váš speciální jubilejní zvon, který byl odlit ke zvláštní příležitosti? Ano, ano, bylo to k 70. výročí založení vlastně toho našeho zvonařského rodu od roku 1950. To pojetí výtvarné, to byl taky takový oříšek pro mě. Babička s dědečkem jsou tady a trošku jsem si pohrála s tím, co vlastně k ním všechno patří a co založili. Babička, protože pochází z toho šlechtického rodu, ostrovský, tak tady má ten erb. No a dědeček vlastně vymyslel a založil to naše zvonařství, ale vymyslel vlastně, že se na každý ten zvon k naší kartuši bude dávat ta větvička tu jeseverské. Je to vlastně součást té značky našeho rodu, co můj dědeček už vymyslel, právě aby krásně dokládal, jak dokonalý ten odlitek je, že opravdu až ty krásné větvičky se tam odlejí do detailů. A teď vlastně na to přijde hlína, která to tam dokonale přidrží. Toto je miniatura, kterou jsme vyrobili právě u příležitosti 70. výročí našeho výročí zvonařství. Vznikl jako jeden z několika tady těch dalších řad naší technologií druhotnou, což je přesné lití, kterou vyrábíme spoustu jiných i miniatur, nejen zvonečky, ale i těžítka a různé sošky, pamětní desky a další jiné předměty. Nová svatá moderní rodina, můj oblíbený velice zvoneček. Univerzální se 4listkem máme, takže přináší štěstí, věřím tomu. A svatební zvoneček, tradice, 2 srdce, máme i svatební prstinky. Ta se zmínila, že bude zavěšený na speciálním místě, na novém místě. Jak je to? Ano, ano, bude to vlastně na nové naší dílně, kterou už na ní se už pracuje. A v podstatě zbývá pár měsíců už k dokončení, ke schválení. A tam teda bude mít svoji zvonovou stolici, kde bude zavěšen a bude vítat všechny nové příchozí, nové zákazníky. A já jsem tomu velmi ráda, že si pomaličku, polehoučku plním sny, kdy se to povede a možná i ty kořeny už budou zase rozšířeny do té mužské sféry.
že dalším pokračovatelem už bude můj syn Ondřej. Je to nová dílna, nová éra.